dítě tě změní. Když se žena podívá na svůj první pozitivní těhotenský test, tak se život obrátí na ruby. Pro ní i pro jejího muže se toho hodně změní. Nejenom jejich život, oni sami budou jiní. Do jejich prostoru jejich života vstupuje nový život. Podle Genesis se v pravém slova smyslu teprve tehdy stali jedním tělem. Jedno tělo ze dvou těl, jedna živá bytost. Dítě je tak pro rodiče výzvou a budoucností. Mnozí jste to zažili. Někteří jsou na začátku hned nadšení, jiní jsou trošku v rozpacích, někdo si to dovede představit, někdo si to nedovede představit, někoho zaplaví úzkost, jiného hněv. Naštěstí je tam to období 9 měsíců, kdy mají rodiče prostor dítě přijmout jako dobrý dar od Boha, který je v konečném důsledku hodně změní. Nechci dneska mluvit jenom k rodičům, tak jsem to trošku rozšířil. Rád bych mluvil k příbuzným, k učitelům, ve škole, ve školce, k vedoucím dorostu a táborů a dalších akcí. Zkrátka ke všem, kteří přichází do kontaktu s dětmi. A otázka, kterou bych chtěl položit, je, jak nás Bůh mění skrz děti. Jaká je vaše zkušenost? Zajímalo by mě, v čem vás, kdo máte děti, nebo jste se aspoň nějakou dobu setkávali s dětmi, v čem vás dítě změnilo? Nebo podpořilo nějakou změnu? Zkuste mi říct, co vás napadá. Takže byl jsem zaměřen na to, že řeším své potřeby, najednou začnu řešit potřeby někoho jiného. Úžasné. Co dál vás napadá? Jak konkrétně? Jakože říká, hele, motýlek. A Kuba by si jinak nevšiml motýlka, že? No. Dobře, úžasné. Že? Všímá si světa. Aha. Co dál vás naučili děti? Opravdu? Že pokouší, ne? Ne, ano, učí trpělivosti, ano, učí trpělivosti, určitě. Co dál vás napadá? Jakou máte zkušenost? Ano, 2 dny nespat, dá se to vydržet. Člověk přežije hodně, vydrží hodně. Díky. Ještě jedna věc, poslední. Jakože ti něco provedou, tak moc dobře. Evi? Bezelstnost, upřímnost, takový úplně jiný postoj k životu, že? Člověk u nich odevzdanost. Dobrá, děkuji vám. Vidíte, že jste zkušení. A kázání bohužel nejde postavit jenom na našich zkušenostech. A tak se podíváme do Bible. A Matouš zaznamenává několik příběhů, kde Ježíš pomocí nějakého reálného nebo aspoň představy nějakého imaginativního dítěte chce docílit změny v posluchačích. A to dítě samo o sobě je samozřejmě mnohem víc než nástroj pedagogiky dospělých. Jako jo, má samozřejmě víc, má svou duši obrovský potenciál, úžasně plastickou mysl, osobitost, tvořivost, je plné energie a růstu a života. Nemůžeme ho zredukovat jenom na to, to je pedagogický nástroj, aby Pán Bůh vychoval dospěle. Ne. Ale přesto ten efekt určitý tam je. A dítě nějakou změnu může podpořit a Pán Ježíš toho využívá. A tak jsem vybral 3 oddíly. Jo, jo, už je to dlouhé. Posaďte se dozadu, v pohodě úplně. A vybral jsem 3 oddíly, které spojuje to, že Ježíš používá dítě jako pedagogický nástroj pro dospělé. A pod otázka kázání tedy zní, jak Ježíš spolu s dětmi vychovává nás dospělé. A 3 odpovědi. A první, zvyšuje důvěru v Boha, mění měřítka velikosti a učí přistupovat k dětem. Takže 3 takové změny, kterých si můžeme všimnout, 3 příběhy. A pojďme se ještě předtím, než budeme číst Bible, sklonit k modlitbě. Pane Ježíši Kriste, děkujeme za tvoje slovo, za příběhy o tom, co jsi ty dělal, řekl, zažil,
jak jsi viděl svět, díky Pane za to, a tak chceme dnes se s tebou setkat v těch příbězích. Prosím, Pane, aby i nás si měnil skrz příběhy, které čteme. Tak na tebe očekáváme. Prosím, Pane, aby si zvýšil naši důvěru v tebe. Prosím, aby si nám dal pochopit, co je opravdu velké a hodnotné. A prosím, aby si nás naučil, jak přistupovat k dětem. Prosím, Pane. Amen. Tak, pojďme se do toho vrhnout. První příběh, tedy zvýšení důvěry v Boha. Ten příběh, ještě ne, příběh najdeme v Matoušově evangeliu 7. kapitole. Takové heslo, kterým by se dalo vystihnout tento bod kázání, by bylo: tak jako je dítě součást tebe, tak ty jsi součástí Boha a proto mu můžeš důvěřovat. Ještě jednou. Tak jako je dítě součástí tebe, tak ty jsi součást Boha a proto mu můžeš důvěřovat. Ten kontext toho textu je, že Ježíš vidí lidi a přijde mu, že se málo modlí. Málo prosí, málo hledají a málo klepou na Pána Boha. A tak jim jenom neřekne, modlete se víc. On přemýšlí, jaké, kde je jádro problému, a zjišťuje, jádro problému je v tom, že Pánu Bohu vlastně nedůvěřují. Že se nemají potřebu k němu obracet, že si to chtějí zvládnout sami. A tak říká, no to je ale úplně špatné pochopení Boha. Já Boha vidím úplně jinak. Já vám ho představím, říká Ježíš. Chci jim představit Pána Boha. Protože ví, že kdyby lidi tak trošku jako on zjistili a prožili, jaký je Bůh, tak mu budou důvěřovat. A to se projeví v tom, že se budou s důvěrou modlit. A tak toto je Ježíšův cíl, chce změnit ty posluchače, aby víc důvěřovali Pánu Bohu a aby se to projevilo v tom, že se budou modlit. A jaký volí přístup? Hej, představte si dítě. Jo? Tak pojďme si to přečíst, 7. kapitola, 9. až 11. verš. Což by někdo z vás dal svému synu kámen, když ho prosí o chléb? Nebo by mu dal hada, když ho prosí o rybu? Jestliže tedy vy, ač jste zlí, to už všichni víme, umíte svým dětem dávat dobré dary, čím spíše váš otec v nebesích dá dobré těm, kdo ho prosí. To první setkání s dítětem je takové nepřímé. Reálné dítě vlastně ani není potřeba, stačí si ho jenom představit pro ten efekt. A tak pojďme si ten Ježíšův příměr ještě trošku jako dokreslit. Představte si následující. Léto, čekají nás výlety. Tak představte si, jste rodič a vzali jste své dítě na celodenní výlet do hor. V batohu máte pití a svačinu. Ke svačině jsou řízky mezi dvěma chleby. Je to v alobalu a ne v ubrousku, přátelé, protože ubrousek je nechutný. Takže máte to v alobalu. To je moje uchylka, pardon. To jsem si dal. Balili jste to společně, dělali jste to společně. To dítě to vidělo, ten řízek a ten chleba. A tak teďka jste vyrazili na ten výlet a po nějaké době pochodu vás dítě požádá o jídlo. Vyjádří potřebu, použije kouzelné slůvko a ví, že ten řízek a chleba máte v batohu. A vy v tu chvíli jste na takové křižovatce, můžete se rozhodnout, co můžete udělat. První věc. Budete souhlasit s dítětem, zastavíte a dáte si svačinku. Druhá varianta. Vysvětlíte, že půjdete ještě kousek dál na lepší místo s výhledem a svačinku si dáte tam, protože když se ohlédnete, zjistíte, že jste 100 metrů od nádraží. Tak to jak vysvětlíte. Třetí možnost. S hrůzou si uvědomíte, podíváte to do toho patu, a s hrůzou si uvědomíte, že jste svačinu zapomněli ve vlaku. A jídlo nemáte, a tak se v tu chvíli musíte dítěti omluvit a spojit se s ním ve společném utrpení a nadávání na osud a přání dobrého toho, kdo tu svačinku najde. Ať už zvolíte jakoukoliv variantu, všechny tyto varianty mají jedno společné. Chcete dobré pro to dítě. Jíst, anebo počkat, anebo se spojit v utrpení, ať už mu dáte přesně to, co chce, anebo to, co vlastně nechce, tak se chováte podle principu, jde mi o zájem dítěte. Jde mi o něj. No jo, ale představte si, ona tady ještě čtvrtá varianta, jo? Asi tušíte, kam to směřuje. Čtvrtá varianta. Svačinu máte, zastavit můžete, dokonce zastavíte a vytáhnete řízek. Ale sníte si ho sami a dítěti dáte kámen, ať ho žužlá, nebo hada, ať ho žvejká. A ne hada takového toho kyselého hadka, malou žížalku, ale normálního hada. Tak. Kdo by volil variantu číslo 4?
To je úplně absurdní a proto si s tím Ježíš tak hraje. To absurdní situace. Byl by to pravděpodobně nějaký zlý, psychopatický, sobecký rodič, plný zákeřnosti, který by pravděpodobně ani s tím dítětem nešel na výlet. Jo? Takže to vůbec nedává smysl. A dokonce i kdybyste byli zlým člověkem, jak vám tam tak Ježíš podsouvá v tom textu, nebo jako vás říká, o nás říká, tak byste nezvolili variantu číslo 4. Proč? Odpověď vidím v malém slůvku. A to slovko je svým dětem. Svým dětem. A statisticky naprostá většina lidí, až opravdu na pár výjimek, a myslím si, že tady mezi námi jich moc takových nebude, považuje své děti za jaksi rozšířenou součást sebe sama. Jak to hezky vyjádřila, už nejsou to moje potřeby, o které jde, ale jsou to potřeby dítěte, o které mi jde. Samozřejmě, taky se o sebe nějak musím starat, ale to zaměření je někde jinde. Mám rozšířené vědomí toho, kdo jsem vlastně já. A díky tomuto dítě beru, i když jsem zlý, dokážu být zlý na druhé lidi, tak tohle je moje dítě, tedy to je součást mě, na sebe zlý nebudu. Ne úplně všichni se takhle chovají, ale Ježíši tady nejde o exaktnost, jde mu tady o statistiku. Většina to tak dělá. Jsi zlý a přesto dáváš dětem dobré, protože jsou součást tebe. A celý tenhle ten argument má jedinou pointu, že řekne, a Pán Bůh, o něj jde, ten je ještě větší a mocnější a lepší a převyšuje tě. A ty si myslíš, že by se choval hůř? Jak zvýšit naši důvěru v Pána Boha? Zkuste se zamyslet nad tím, jaké dobré dary jste dali svým dětem, pokud je máte. A nebo těm, o které pečujete, nebo se kterými jste se setkali. Vy si představte to množství energie a nespánku a obětí a financí, které jste do dětí vložili. A to jste zlí lidé, pardon, že vám to pořád říkám, ale tak o nás říkám. A nebo pokud jste takto k dětem nikdy nepřistupovali, tak si představte, co všechno vy jste dostali od svých rodičů. A nebo od těch, kteří o vás pečovali. Taky to nebylo dokonalé, byli to zlí lidé, ale dali vám mnoho dobrého. Což teprv Bůh. Jestliže rodič dokáže vnímat dítě jako součást sebe, o co víc Pán Bůh nás vnímá jako svou součást, které nechce vědomě ublížit, pro kterou se obětuje. A tedy, ať už vám Pán Bůh dává do života cokoliv, i když vám nedává to, o čem, to, co, pro co prosíte, tak si můžete být jistý, nebo jistý úplně ne, tam již používá pravděpodobnost, jo? Pravděpodobně to tak nebude. Můžete si s velkou jistotou být jistý toho, že vám nedává něco zlého. Že není zákeřný. Rozdíl mezi tím rodičem, který nedá dítěti chleba, protože řekne, jsme 100 metrů za nádražím, ještě vylezeme na kopec, a rodičem, který mu dá kámen, aby ho kousal, tak ten rozdíl je v tom, že mu tam jde o ten zájem dítěte, přestože to tomu dítěti může připadat podobné. Tedy Pán Bůh vyhodnotil, co je pro vás nejlepší. Jste jeho součástí a proto touží, abyste byli blízko u něj. A navenek se to projeví tak, že se budete modlit, protože mu budete důvěřovat, jako nebeskému otci, u kterého víte, že v batůšku je to, co potřebujete. A tak se s důvěrou modlete. To je první, co nás učí děti. Představte si dítě. Představte si, co jste jako děti dostali od rodičů. A co dáváte. A teď si představte Pána Boha, který je ještě mnohem větší. To bylo první. Pojďme k tomu druhému. Změna měřítek velikosti. A zase takové jako vyjádření myšlenky. A malé, to, co vnímám jako malé, se stává velkým a to, co je velké, tak zůstává malým. Jo? Ještě jednou. Malé se stává velkým a to, co je velké, se zůstává malým. Najdeme si další text, můžete si ho najít, Matoušovo evangelium 18. kapitola, takže o pár stránek dál. Pojedeme, zase se tam Ježíš setkává s dětmi. Tentokrát už není jenom ve fantazii, už tam reálně je. A Matouš 18, první verš. V tu hodinu přišli učedníci k Ježíšovi s otázkou, kdo je vlastně největší v království nebeské. Tak, zatím tady skončíme. Lidé chtějí být velkými.
chtějí se porovnávat mezi sebou, chtějí být velký. Tato touha sama o sobě není špatná. Chceme, aby náš život byl velký, tedy aby měl nějakou váhu, aby měl nějaký smysl, aby až se jednou budeme ohlížet staří na smrtelné posteli zpátky za životem, tak chceme, aby měl nějaký vliv, nějaký smysl, aby byl v něčem velkým. A pokud ne, tak jsme z toho nešťastně zmatení. Tato naše dobrá touha potom být velkým se přesmíkne do hříchu ve chvíli, když si definujeme velikost jinak než Bůh. A to děláme pořád. Jo? Když chceme tu velikost si popsat nějak jinak, když chceme být velcí v očích druhých lidí a ne v očích Boha, tak je to hřích. Když děláme věci, které ostatní považují za hodnotné a které jsou vidět a opomíjíme ty, které Pán Bůh považuje za hodnotné a velké. Protože Pán Bůh jednou bude určovat, jestli náš život byl velký anebo malý. A pokud tady lidé tleskají vzdělaným lidem, budeme se vzdělávat. Pokud je známkou velikosti pěkné auto, tak si na něj klidně půjčím. A díváme se směrem jakoby nahoru k těm, kdo jsou větší než my, velcí lidé, a my chceme být podobní. Jo, jo, ještě tak, ještě kousek. A jsem se zase dostal na další příčku. A ještě kde nad mnou. Vždycky tam někdo bude. A Pán Bůh chce, abychom byli velcí, ale podle jeho měřítek, která jsou jiná. A tak přemýšlí, jak to zase těm lidem předat. A tak co ho napadne? Hele, dítě. A ilustrativní pedagogický nástroj pozve malé dítě, postaví ho do prostředka a podle něj začne měřit, co je opravdu velké. Tak pojďme si to dočíst. Takže učedníci řeší, kdo je velký a Ježíš řekne, já vám to povím. Pojď, malé dítě. A druhý verš. Ježíš zavolal dítě. Tady je řeč úplně o malém dítěti, jo? V tom předchozím textu tam bylo slovo pro trošku starší dítě, to umí mluvit a umí chodit. Tady si opravdu představte nějaké dítě, které se tak jako batolí. Tedy Ježíš zavolal dítě, postavil je doprostřed a řekl, amen, pravím vám, jestliže se neobrátíte a nebudete jako děti, nevejdete do království nebeského. Kdo se pokoří a bude jako toto dítě, ten je největší v království nebeském. A kdo přijme jediné takové dítě v mém jménu, přijímá mne. Ježíš po posluchačích chce nějakou změnu a tu změnu vyjádří ve slově obrácení. Chce, abyste se obrátili. A teďka pozor, my křesťané, kdo čteme Bibli, tak se řekne obrácením. Všichni víme, co to je, že jo? Člověk musí uvěřit, musí změnit svůj život, musí uvěřit, činit pokání. To je to slovo. Není. Jo, musíme si dát pozor. Tady je slovo, které úplně vůbec s tím nesouvisí. To slovo čistě otočit se. Jo? Slovo obrácení, které je teologický pojem, metanoia, změna mysli, pokání, to jsou jiné texty. Tady tohle je slovo, které znamená něco jiného, tak jenom abychom si nemysleli, že tady jde o obrácení. Tady jde prostě o to, že Ježíš řekne, hej dítě, pojď sem. Ono přestane dělat to, co dělalo, přestane se batolit tím směrem, kterým se batolilo a hrát si, s čím si hrálo, otočí se, koukne na něj, jo, tak jako postupně k němu. A Ježíš jde možná o tento moment, ale tak ostatním říká, hele, podívejte se na něj, jak za mnou přišlo krásně. Přestalo dělat to, co dělalo. Přestalo být v tom dětském světě a dostalo se do dospělého světa. A učedníci mají udělat to stejné, akorát obráceně. Mají odvrátit svou pozornost od toho dospěláckého pohledu, kdo je větší, kdo je ta nejslavnější, největší mezi námi. Mají taky obrátit svůj pohled od toho, kam se batolí a kam se ženou. A mají se otočit k tomu dítěti. Tedy dítě se dívá na dospělého, a dospělý se dívá na dítě. A když to neudělají, tak se nemůžou setkat s Ježíšem. Co je na tom dítě tak správné? Proč to Ježíš chce? Zmiňuje tam dvě věci. Pokoru. Dítě jako pokorné. A pak tam zmiňuje to, že je velké a slavné přijímat děti a pečovat o děti. Ta velikost toho božího pohledu, velikost toho lidského pohledu je, že se pod jakémsi žebříčku nebo schodišti dívám nahoru, kdo je nade mnou a snažím se být nahoře. Být veliký podle Ježíšova pohledu je dívat se dolů na dítě nebo na někoho, kdo potřebuje mou péči a mou pomoc a natáhnout se k němu. Tedy z pohledu světa vypadám malý, protože jsem s malými dětmi a to není příliš uctivé. Ale z Ježíšova pohledu ano.
Chtěl bych v tuto chvíli, máme konec školního roku, a chtěl bych tak jako veřejně poděkovat a vzdát určitou takový hold všem, kteří tento školní rok strávili nějakou formou učení. Ať už jste doučovali děti, vím, že někteří z vás pracují ve škole, ve školce, nebo máte děti doma. Čím mladší děti, tím menší sláva v očích světa, ale tím větší sláva v Božích očích. Pokud nejenom děti učíte, tak jako berete, ale i je přijímáte, tak jak Ježíš vyzývá, abyste je přijímali. A nejenom kvůli nim, že to je nějaký potenciál národa, nebo že je máte rádi, nebo že jsou vaše, ale kvůli Ježíši, tak potom děláte něco, co je neskutečně velké v Božích očích. Přestože svět to může vidět jako, tak byl tam s nějakým dítětem. Poslední myšlenka k tomuhle bodu, změna velikosti. Ježíš nikdy nepopírá, že v nebi budou větší a menší lidé. Důležitější a méně důležití. A jenom mně přijde vtipné, a na základě těchto textů, že pravděpodobně ty, kteří tam budou někde velcí, tak budou ty, kteří nikdo nezná. Nebudou to žádní velcí kazatelé, kteří napsali knihy, ti tam někde budou jako vzadu. Tam vepředu budou lidé, které nikdy nikdo celé církevní dějiny o nich nemluví. Nikdo je nezná. Velký svět je nezná. Ale Pán Ježíš viděl, co dělali a o koho pečovali. A možná pečovali o malé děti. A nebyli kvůli tomu slavní. Tedy změna těchto priorit a hodnot, to je něco, co Ježíš dělá. Pojďme k tomu poslední. Naposledy se Ježíš bere dítě a používá ho jako příměr. Je to ten text, který vlastně jsme tady vyjádřili v tom požehnání. Můžete si najít Matouše 19. kapitolu. To je ještě o pár stránek dál. Matouš 19. A ty texty jsou spojeny, ale nebudu to vysvětlovat. 13. až 15. verš. Tak pojďme si ho přečíst. Matouš 19. 13 až 15. Tehdy k němu přinášeli děti, tedy k Ježíši, aby na ně vložil ruce a pomodlil se. Ale učedníci jim to zakazovali. Ježíš však řekl, nechte děti, nebraňte jim jít ke mně, neboť takovým patří království nebeské. Požehnal jim nebo vložil na ně své ruce a šel dál. Tak tento příběh zaznamenává konflikt. Dvě strany konfliktu. Na jedné straně tu máme Ježíše a rodiče. Ti jsou víceméně naladění jeden na druhého. Rodiče něco chtějí, Ježíš jim to chce dát. Jsou vyladění. A na druhé straně máme učedníky, kteří vidí tu situaci naprosto odlišně. Učedníci vidí nějakým způsobem děti a jejich rodiče jako překážku. A teďka my nevíme čeho, s čím jim tam překážel, jestli měli nějaký plán ještě na ten den, nebo spěchali, nebo chtěli Ježíše vzít s nějakým důležitým, nebo je obtěžoval křik těch dětí, nebo zrovna s ním něco řešili, netušíme. A jediný takový klíč, který tam je, ono to moc není cítit v ekumenickém překladu, ale to slovo, když Ježíš, to první slovo, které říká učedníkům, tak jim říká, tady v ekumenickém máme nechte děti, je to slovo, které znamená odpuste. Odpusťte, neřešte to, neberte to, netrapte se tím, nechte to být, ale je to slovo, které bývá i v těch textech o odpuštění. Odpuste jim. A tedy možná, že učeníci opravdu nebyli tak jako úplně mimo, že by jako nesnášeli děti nebo měli vůči ním averzi. Jo, vzhledem k tomu, že to byli možná sami tak jako napůl teenageři, tak jo, Ježíš, asi jim o to nejde, že by byli tak nějak zlí na děti. A možná, že tam byl nějaký konflikt. Ježíš říká, nechte to. Nechte ty děti. Odpuste jim. My jsme to opravdu přeložili. Odpuste jim. A nebraňte jim jít ke mně. Odpuste jim a nebraňte jim jít ke mně. Takže nevíme, co ty učedníci v nich viděli, ale k něčemu tam došlo a prostě se jim to nelíbilo a řekli, běžte pryč. Bylo tu něco důležitějšího z jejich pohledu. A Pán Ježíš a rodiče to vidí jinak a taky napomenou. A jak to vidí Ježíš a rodiče? Pár takových bodů, které z toho textu vyplývají, co ty rodiče a ten Ježíš věří o dítěti a co chtějí, abychom my
jako církev věřili o dětech. To první, oba dva, jak to dítě, jak ty rodiče, tak Ježíš vnímali, že dítě potřebuje požehnání a modlitbu. Je bezmocné, bezbrané, vůbec si to nezaslouží nějaké přijetí, to, že přijímám dítě do svého náručí, je čistá milost. Prostě se mi narodilo, já ho beru jako svou součást, přijímám ho do svého náručí, je to jenom moje milost. To dítě si to ještě ničím nezasloužilo, zatím jenom křičelo. No, jestli si zakřik zasloužím, pak potom jo. Ale dávám. Dítě potřebuje požehnání, potřebuje modlitbu. Kdybych mu nežehnal a nestaral se o něj, tak zemře. Vyjadřuje víru, že i to dítě je hříšné a žije v hříšném světě a potřebuje Boží milost. A potřebuje dokonce odpuštění lidí. Odpuste jim. Vždyť to je způsob, kterým se všichni lidé stávají součástí Božího království. Všichni lidé se stávají součástí Božího království tak, že jim je odpuštěno. Tak jim říká, tak jim odpuste. Přijměte je. Takové, jaké jsou. Prostě tady řvou. Dobře, přijměte je. Takže dítě potřebuje požehnání a modlitbu. Je to nutnost. To druhé, dítě rozumí řeči doteků. Dítě má velmi omezenou šíři vjemů, které je schopné chápat a vstřebávat. My dospělí lidé, zvláště někteří, jsme hodně jako racionální. Přemýšlíme, mluvíme, jsou to koncepty, které máme úžasné v hlavě, teologické a verše z Bible. Já vám teď chci tak jako předat, abyste to měli ve svých hlavách. A kdyby tady seděli děti, tak chudáci děti, by z toho nic neměli, protože to není jazyk, kterým hovoří. Ještě. Ale čemu rozumí? Možná tónu, hlasu. Rozpoznávají obličej, záleží na tom, jak jsou velké. Ale rozumí dotekům, že někdo přijme, a je to, není to cizí člověk jako já, ale je to rodič, tak rozumí této řeči. Je to způsob, kterým i Pán Bůh se jich dotýká. V dospělých lidech, kteří je pěkně přijímají a obejmou. Z kázání nic nemá, ale z pohlazení nebo z očního kontaktu. Tam zažije blízkost. Takže dítě rozumí úplně jiné řeči, než my dospělí. To další, dítě nemůže přijít samo. Musí být přineseno. A ani si vlastně neuvědomuje tu potřebu, takže je svým způsobem bezmocné. A to souvisí s tím dalším, dítě je zase tady součást svých rodičů. V tom textu je to hrozně zajímavé, když si ten text znova přečtete, třeba doma, už na to nemáme často rozebírat, tak zjistíte, že v první větě vidíme, že učedníci zakazují rodičům přicházet. A Ježíš neříká, nechte ty rodiče, ale říká, nechte ty děti přijít ke mně. Jakým způsobem tedy to dítě přichází teologicky v Ježíšově hlavě? No, po nožičkách rodičů. To je způsob dětského přicházení k Ježíši. Tam se nám to pořád míchá, my vlastně nevíme, o kom Ježíš mluví, jestli mluví o dítěti, anebo o rodiči. Komu bránili? Bránili rodičům, ale vlastně bránili dětem. To je způsob, kterým dítě přichází k Bohu. Jinak nemůže, že ho vezme rodič a přinese ho k Pánu Bohu. A není to degradující. Je to výraz jeho vlastní víry. Ježíš by mu řekl, dneska Veronce by Ježíš řekl, díky, že jsi za mnou přišla. A my bychom řekli, ne, nepřišla, lidi tady přinesli. Ne, Ježíš to vidí tak, ona za mnou přišla. V rodičích. A to poslední. Ten závěr toho textu, nechte děti, nebraňte jim jít ke mně, buď takovým patří království nebeské. My zase pořád nevíme, o kom takovým tam Ježíš mluví. Jestli myslí ty rodiče, nebo jestli myslí ty děti, jak se s tím pořád tak jako hraje. A je to jedno. Ten, kdo přichází k Ježíši, je součást Božího království. Takže 5 bodů, které Ježíš předává svým učedníkům. Dítě potřebuje požehnání a modlitbu, dítě rozumí jiné řeči než vy, třeba řeči doteků, dítě nemůže přijít samo, dítě je součástí svých rodičů a ti, kdo přichází, kdokoliv to je, tak se stává součástí mého království. A Ježíš mění své učedníky v tomto konfliktu. Oni si to budou pamatovat, taky to téměř všichni zaznamenali, tento příběh, protože se cítili blbě. Ježíš nás veřejně zostudil, řekl, že jsme úplně mimo na veřejnosti. To si pamatujete takové chvíle. A tak si to učedníci pamatovali. Proto Ježíš chce, aby se vztahovali k dětem nějak jinak. Vždyť budou jednou základem církve.
A Ježíš s nimi teď jde do konfliktu, aby si to zapamatovali, aby potom jinak přistupovali k dětem. Tak, že děti jsou důležité. Že je potřeba je vidět jako ty, kdo potřebují Boží milost a požehnání, dokonce i odpuštění. Je potřeba zároveň respektovat to, jakou řečí mluví. A to se postupně vyvíjí. I vztah k rodičům, který se také postupně vyvíjí. Nejdřív jsou úplně jedno tělo, že jo, s maminkou. A pak jsou, čím jsou starší, tím jsou méně jedno tělo s maminkou. Méně maminka vnímá, že je to součást mého těla. Až jednou bude dítě po svatbě žít s někým jiným, tak už nebude součástí těla své maminky. Postupně se oddělují. Ale dokud jsou ještě dítětem, tak toto platí. A pokud by učeníci něco z tohohle z toho nedělali, tak to varování tam je. Stáváte se překážkou pro děti na cestě ke mně. Čekají nás prázdniny. Já vám chci poděkovat za vaši pozornost. Čekají nás prázdniny. Někteří z nás budeme na dětském táboře s dětmi. Některé z vás čekají příměstské tábory ve školkách. Chystáte se na rodinné dovolené, pokud máte děti. Možná budete mít nějaké děti půjčené, když vám je někdo svěří a půjčí na pár dní. Berte to jako výsadu, možnost posloužit jim. Ježíš chce skrz děti pracovat i na vás. Možná zvýšit vaši důvěru v něj. Možná chce změnit vaše pojetí toho, o co opravdu v životě jde a co je velké. Možná vás chce naučit, jak mluvit jazykem dětí, tak aby vám rozuměli, tak abyste se s nimi mohli spojit. To bych vám moc přál.